vážení přátelé. Srdečně vás zdravím u mého dalšího videa. V tomto videu se podíváme na naší podzimní expedici v Národní přírodní rezervaci Velký a Malý Tisí. A co všechno budete moct vidět? Nejdříve se společně podíváme na krásnou a rozmanitou krajinu u rybníka Velký Tisí. Následně se podíváme na ornitologickou terénní stanici a na práce, které zde vykonáváme. Dalším tématem bude fototechnika, kterou jsem na této podzimní expedici používal. A v neposlední řadě samozřejmě se zaměříme na hlavní téma této podzimní expedice a tím byl orel mořský. Krajina v oblasti jihočeských rybníků a zejména v oblasti rybníka Velký Tisí je velice krásná a rozmanitá. My zde nad rámec fotografování trávíme rádi spoustu času a většinou sem přijíždíme na období minimálně jednoho týdne. S naší malou dcerou se rádi procházíme v okolí rybníka a jelikož zde není jenom jeden, tak rádi navštěvujeme i ostatní rybníky, abychom mohli zhlédnout zejména ptactvo, které se v této oblasti nachází. V rámci návštěv rybníka Velký Tisí rádi provádíme i náš další koníček a to je takzvaný birdwatching, neboli chcete-li ptáčkaření. Rádi pozorujeme velké množství ptáctva, sčítáme, zapisujeme a děláme statistiku, která pomáhá nejenom nám, ale i České společnosti ornitologické. Velký a Malý Tisí je národní přírodní rezervace poblíž města Lomnice nad Lužnicí. Řadí se mezi nejvýznamnější rybniční rezervace v Česku. Oblast spravuje správa CHKO Třeboňsko a je evidována i v rámci Světové organizace UNESCO jako biosférická rezervace, Natura 2000 a další. Důvodem ochrany je jedna z nejvýznamnějších ornitologických rezervací v Česku. Význam má i z pohledu entomologického. Celá oblast je významnou ptačí rezervací, která slouží jak ke hnízdění, tak i jako shromaždiště ptactva před tahy. Průzkum prováděný v druhé polovině 80. let 20. století prokázal výskyt minimálně 155 ptačích druhů na lokalitě, kde 107 druhů bylo pozorováno jako hnízdících. Pozorovat můžeme druhy jako orel mořský, rybák obecný, bukač velký nebo kormorán velký. Rezervaci tvoří komplex 11 různě velkých rybníků s členitým pobřežím, zátokami, poloostrovy a ostrůvky, na něž navazují podmáčené louky, lesy a pole. Mezi vodními plochami rezervace je dominující rybník Velký Tisí s celkovou rozlohou 317 hektarů. Kromě rybníků Velký a Malý Tisí rezervaci tvoří Kubínský rybník, Dolní Přesecký a Horní Přesecký rybník, rybník Šatlava, rybník Smyček, jezero pod Tisím, Malý a Velký Dubovec a Velký Panenský rybník. Jak nás i hlavní informační tabule na hrázi upozorní, tato místa jsou významnou ornitologickou lokalitou a shromažďují se zde i ptáci před tahy převážně koncem léta a na podzim. V této době se na rybníce vyskytují tisícihlavá hejna různých druhů kachen a hus. Tato rezervace je jako mezinárodně významné hnízdiště a shromaždiště ptactva přístupná veřejnosti pouze po vyznačených cestách. Čas strávený na ornitologické stanici na Velkém Tisém
není jen o tom, tak říkajíc, příjemném, čili že pozorování ptáčků, fotografování a takovém tom odpočinkovém pobytu. O stanici se starají členové, kteří tu stanici navštěvují, a proto je mnohdy třeba na stanici vykonávat práce, které jsou s tím spojené, a to nejenom v interiéru, ale i v exteriéru. My jsme díky slibu, který jsem dal správci ornitologické stanice panu Copákovi, se zaměřili zejména na venkovní část ornitologické stanice a provedli jsme zde nějaké práce, které budete moct vidět na následujících videích. Ještě 5 let před vyhlášením rezervace v létě 1952 byla na břehu Velkého Tisého vybudována terénní stanice České společnosti ornitologické, která byla slavnostně otevřena 10. října 1952. Stala se základnou pro celé generace ornitologů, kteří tu provádějí výzkum, pro studenty i pro všechny členy České společnosti ornitologické. Pobývaly tu takové osobnosti české zoologie, jako byli zakladatel a dlouholetý správce stanice a iniciátor zřízení samotné rezervace Jan Hanzák, Walter Černý, Miroslav Bouchner, Jiří Janda nebo Zdeněk Veselovský. Doufám, že se vám záběry z přírody a z ornitologické stanice líbily. Teď máme chviličku, tak se podíváme taky na fototechniku, kterou jsem na podzimní expedici na Velkém Tisém používal. Díky množství výbavy, kterou sebou vozím či nosím, a to buď na fotografování nebo na natáčení videa, jsem se rozhodl pořídit vozík na výbavu. Již jsem tak jednou učinil. Tenkrát to bylo křeslo na kolečkách s možností transportu nákladu, ale tato koncepce se mi neosvědčila. Proto jsem zvolil tento vozík, který jen lehce poupravím pro svou potřebu a už se těším, jak ho budu používat. Otestoval jsem ho v listopadu na Velkém Tisém a prozatím jsem spokojený. Po rozprodeji části mé fotovýbavy jsem i tak pocítil potřebu mít foťák, který bude záložní nebo použitelný pro běžné rodinné focení. Současně jsem chtěl fotoaparát pro tvorbu videa, který doplní nebo bude na stejné úrovni jako moje další vybavení pro tvorbu mých videozáznamů. Pro tvorbu videa používám kromě jiného i outdoorovou kamerku GoPro Hero 11 Black. Ta je celkem superová, ale potýkal jsem se zde s problémy se záznamem zvuku. Pokoušel jsem se to vyřešit, což se mi ale uspokojivě nepodařilo. Současně mnohdy potřebuji kombinovat záběry a to nelze provádět za použití pouze jediného záznamového zařízení. Proto padla volba na Nikon Z50. Dále zbýval vyřešit zvuk. Měl jsem už několik různých mikrofonů, ale pořád jsem nebyl spokojený. Teď už jsem. Díky videu mého oblíbeného vlogera a fotografa Mortena Helmera jsem pořídil mikrofon Rode Videomic Ricote a musím říct, že jsem spokojen. Mým hlavním okruhem fotografování je wildlife, ale i fotografování zvířat obecně, a to i zvířat v lidské péči. Při všech těchto okruzích využívám různá ohniska, ale nejvíce jsem doposud využíval ohnisko 150 až 600 mm. Vlastnil jsem jak objektiv od Tamronu, tak od Sigmy, oba na bajonet Nikon F.
přechodem na bezrcadlovku, ponejprv na Nikon Z5 a posléze na Nikon Z6 II, jsem měl potřebu používat objektiv bajonetu Z, protože je prostě stavěný pro tyto fotoaparáty. Současně se na trhu objevil tento objektiv a tak bylo na čase, aby proběhla změna. Navíc jsem k výše zmíněným objektivům musel používat FTZ adaptér a i když jsem vyloženě nepocítil kvalitativní problém s tímto prvkem, který je mezi objektivem a tělem fotoaparátu navíc, chtěl jsem prostě objektiv, který je stavěný pro Zetka. Po shlédnutí několika recenzí jsem o něm začal přemýšlet. Definitivně jsem se pro něj rozhodl v okamžiku, kdy jsem zjistil, že ho používají mnou sledovaní a oblíbení profi fotografové. Hlavním cílem podzimní expedice na Velkém Tisem byl orel mořský. A proč? No, ono to bylo vlastně velice jednoduché. Dle plánu výlovů rybníků na Třeboňsku jsme zjistili, že v době, kdy se hodláme podívat do jižních Čech a navštívit opětovně ornitologickou stanici, tak bude rybník Velký Tisí vypuštěn a loven. A jak je naší obvyklou zkušeností z jižních Čech, tak pakliže je nějaký takto velký a úživný rybník vypuštěn, začínají se na něm shromažďovat orli mořští, kteří zde hledají kořist a krom jiného zde rádi pobývají. Současně musím říci, že jsme zde měli možnost pozorovat nejenom orla mořského, ale i mnoho dalších druhů ptáků, kteří využívají situace a na rybník přiletí lovit nebo jenom odpočívat. V 19. století, tedy již před více než 100 lety, byla v Čechách úplně vyhubena hnízdní populace orla mořského. Koncem 20. století se orel postupně do Česka vrátil. Postarali se o to jihočeští ochranáři přírody a právě Třeboňsko je jedním z prvních míst v Česku, kam se orel mořský vrátil a kde se podařilo potvrdit hnízdění. V roce 2021 proběhl na území Třeboňska monitoring hnízdění orlů mořských a bylo nalezeno 11 obsazených hnízd. Na řadě dalších lokalit byli pozorováni dospělí jedinci, kteří zde jistě hnízdí, avšak nepodařilo se dohledat hnízdo. Proto zoologové odhadli hnízdní populaci na Třeboňsku na 20 párů. Stejně jako v předchozích videích, které můžete vidět na mém kanále, ani v tomto vás neochudím o ty nejhezčí nebo nejzajímavější fotografické záběry z expedice. Tak se na ně pojďte podívat.
No přátelé, a to je pro dnešek všechno. Doufám, že se vám mé nové video z podzimní expedice na Velkém Tisem líbilo a že se uvidíme i u dalšího videa. Nezapomeňte shlédnout i další videa na mém kanále, které se zaměřuje jak na zvířata, tak na vycházky do přírody, ale i na další podobné věci, jako jsou expedice do různých koutů naší země.